Pavlíku, je to hezký, že nám chceš natočit naši písničku, kterou máme moc rádi. A jsme na srazu, kolikátej to je vůbec, ten v pátek se mi zdá. A jsme ve Střelských Hošticích, a takže tobě a všem na srazu zpíváme tu naši písničku českou. Ta naše písnička česká, ta je tak hezká, tak hezká, tak jako na louce kytička vyrostla ta naše písnička. Až se ta písnička ztratí, pak už více nebudem mít. Jestli nám zahyne všechno s ním, pomine, potom už nebudem žít. Zpívejte, lidičky, ty naše písničky z Moravy, Slovenska, Čech. Tolik je krásy v ní a je to